Yeah.
mám jet jako kam? Je pro mě teď mám, já musím, já zavám to. Oh, I'm sorry. So, promiňte, můžem. Vítejte v České republice. Welcome in Czech Republic. Willkommen in Czechische Republik. Dobro požalovat České republike. Benvenuti nella Republika Čeka. Benvenuti in Republika Čeka. Měl bych pokračovat, protože lázně v České republice jsou skutečně hojně navštěvované. A zdvořilý hostitel, aby byl opravdu hostitelem zdvořilým, potřeboval by mnohem více času, než nám nabízí plocha tohoto úvodního dílu. Proto vás všechny zvu v příštích dílech tohoto seriálu, já a moji přátelé, k důkladné návštěvě téměř 40 lázeňských měst a míst, k návštěvě České republiky, lázní v Evropě. Zvu vás k poznávání vyzkoušených i nových metod lázeňské léčby i zcela výjimečně strávené dovolené. Ne náhodou se setkáváme tady v zámeckých lázních v Karlových Varech, kde jinde už bychom měli začít, než ve městě na nejvýš lázeňsky proslulém, kde se k úžasné tradici připojuje i zcela nový wellness program. Líbí se vám tady? Je moc. Takže na vás na všechny se těším příště.